We fell in love as the leaves turn brown, and we could be together. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u mého prvního dílu ze hry Shakes and Fidget. Tento let's play bude takový originální, bude tak třeba jednou za 14 dní. Video budou velmi krátká, 5 až 10 minutová, bych to tak typoval. No, mám tady 3 postavy, jak můžete vidět nahoře rozkliknutý v okně a můžeme jít na to. První postava je na světě 2, pokud se nepletu. Jo. Orgzilla, je to VAR 44. Předpokládám, že většina z vás asi ví, co to je za hru, takže se k tomu vysvětlovat nějak nebudu, když tak se podívejte na nějaké jiný videa. Takže tady se podíváme na věci. Dneska jsem na té postavě ještě nebyl, což jste mohli vidět, že mám hlídku, že odkliknutou. Věci jsou na prd, VAR potřebuje sílu, jako to by nevěděl ještě. Tady je síla 45 a inteligenci, kterou vůbec nepotřebuju. Štěstí taky ne, zase taky ne. A výdrž teda, jako to jsou životy, to potřebují všetci, tak já tady můj styl hraní je, že tady toto, ne u všeho dávám jakože do výdrže a zbytek do síly, nebo prostě do toho jejich hlavního statu, pardon. Tady si zvýšíme asi sílu a můžeme tady dát jedno takto, štěstí. A můžeme ještě na arénu se můžeme podívat. 44, ale 43 káčů, to bychom nevím, ale má Elíko křídlený. Jo, padlo. Super, takže tak. Jdeme do podzemka, mám tady otevřený 4 podzemkou. Vrím jsem u posledního, nicméně nejvíc asi můžu sundávat tady toho. Budu natáčet i epic eventy, jenže to si budu muset šetřit houby, takže nebudu víckrát proklikávat podzemkou. A nejsem houbař, jo. Stalo se mi jenom jednou, že jsem si koupil houby a jako nějak často to dělat nebudu pro vás, protože tento let's play nebude asi tak dobrý. Takže tuto postavu jsme si projeli, já si dám akorát zbrojírnu a má to na zkušenosti, jedu to 6000 tady. Teď jsme na světě 1, kde mám svou postavu Jukv, je to ten průzkumník, level 74. Ty potřebují obratelnost, i zbraní, to tak je, takže tady nic. Jsou elixíry, které ovšem neberu, protože jsou na sílu. Já si ten menší koupím, když si by to potřebuju, to jsou životy štěstí taky. Tak si vezmu i tento teda, šlaný, jo. No, takže tak, navrli jsme si elíky. Bohužel jsme nezískali na obratelnost, což je náš hlavní stat vlastně, získali jsme na životy a na sílu, která nám je celkem na prd a na štěstí, který vlastně zvyšuje kritik. A teď můžeme jít do arény, kde máme 74 jsme, tak tady tu trojku uvidíme, jestli dáme. To přeskočím, jo, dali jsme, to je super. Teď jdeme do podzemí, tady mám 3 podzemí hotový, 2 odenčeny a teď by se měl někdy dostat asi tady toto bych typoval. Takže jo, já si spíš dávám asi toho, počkej, tady tohoto, který ale určitě nedám. No, jak jsem říkal. Takže v těchto videích si moc neslibujte jako z toho Shakesa, protože já nebudu proklikávat houby, jestli si budu nechávat na epic eventy a potom budu točit speciál jako epic event a takto. Tak, teď jsme na světě 8, kde mám poslední postavu. To je Isar 144, to je nějaký epiky, jak vidíte, o tom bývalém epic eventu teďka jsem získal ve zbrojírně. Já jsem 30 hud, jak jsem to protočil do 15 a na tu poslední loubu, kterou jsem byl rozhodnutý, že to dám, tak mi padl epic. Takže bylo celkem štěstí, tady máme elixír na inteligenci, což mágové potřebují, takže super, ovšem já mám větší, takže si ho brát nebudu, tak do zásoby. Mám tady cech říše mocných, to je jako celkem dobrý cech. Já to přeskočím až na mě, jestli jsem se přihlásil, doufám, že jo. Nevidím se tam. Jo, už tam jsem. To je vlastně moje první postava, kterou jsem si vytvořil, ale samozřejmě jsem měl roční přestávky. Je už celkem dost dlouho vytvořená, ale já jsem ho dodělal. A za to tak já to přeskočím. A vyhráli jsme, super. Tady toto, vstoupíme do toho tematického portálu. Já nevím, že jsem se díval do zbrojírny, asi spíš. Jo, díval, vlastně tam padl ten. Tady 101 000, takže se vylepšíme.
Já to dám do výdrže, do inteligence, do výdrže, do inteligence a pak bylo štěstí. Tak, pěkně. Ještě vlastně jsme nešli do toho. Tady máme 140, ale tuto dvojku. Ta má pěkný epik. Tak a zautočíme. Jo, vyhráli jsme. Takže dneska se na všech postavách mě podařilo zvítězit v aréně. Tady mám už věž vlastně udělanou. Jsem tady u prvního, mám tady nějaký věci. Jako, není to zase tak moc. Ale není zase tak moc málo. A já jdu do podzemka, tady ještě můžeme do portálu. Takže toto já mám pocit, že se mu každý den vyhýluje 10% a ještě se mi nepodařilo mu dát 11% ubrat, aby měl potom druhý den 99%, takže tak a kolik má? No 91% a už by se ho mohl sundávat. To taky asi nedám, to jsem dal onech dát to první. A vlastně nebudu zkoušet podzemka a natočím jednou za čas vlastně ten Let's Play se Shakesa a tam budu zkoušet ty podzemí, až si budu myslet, že by se na ně mohl mít. 489, tak. Takže dobrý, dámy a pánové, já se s vámi budu muset rozloučit, toto bylo vše z této hry. Jak říkám, budou to krátké videa, vidím, že to má necelých 7 minut, takže jo. Čau u dalšího Let's Playe.